Pane senátore, jaký máte vztah k fotbalu, obzvlášť tomu tady v Táboře? Tak já k tomu mám vztah obrovský, to není žádné tajemství. Já sám jsem tady působil jako hráč, jako trenér a navíc tady působí oba moji synové. Jeden v roli šéf trenéra, teda přípravek, a druhý jako hráč a také už se zapojuje do trénování. Ten klub je moje srdce, já to tady miluju. Co říkáte projektu, který se jmenuje letos Planeo Cup a vlastně je to pohár mládeže Fatscher? Tak je to nádherný, je to fantastický projekt, sejdou se tady kluci z celé republiky, kteří si poměřují své síly, dovednosti. Je to bomba, je tady krásná atmosféra. Už v uplynulých letech vlastně jsme tady měli v Táboře tento turnaj a já si myslím, že to je krásný počin, že takovéhle turnaje pro dětičky jsou. Jak podporujete vy osobně nebo senát sportování mládeže? Tak já si myslím, že senát byl v uplynulých dvou letech, co se týče sportování mládeže, velmi aktivní. My jsme byli spolu s některými kolegy zapojeni do iniciativy Nechme děti sportovat v době koronaviru, kdy sportoviště byla zavřená a pak už byly okamžiky, kdy jsme si mysleli, že je to nadbytečné, obzvlášť venkovní sportoviště. Tedy tady jsme se zapojili velmi aktivně s kapitány českého sportu Michalem Ježdíkem, Zdeňkem Haníkem, Tondou Plachým, tak jsme v této věci byli velmi aktivními. V senátu funguje podvýbor pro sport, v tom podvýboru pro sport tedy se snažíme se jednat, řešit aktuální věci. Teď například určitě přijde na přetřes znova činnost v Národní sportovní agentury v dotačních věcech, protože si myslíme, že bude třeba určitě velmi aktuální téma řešit a to budou náklady na provoz v souvislosti se zdražováním energií. Tak si myslím, že tělovýchovné jednoty budou mít velký problém s tím, aby mohly provozovat sportoviště. Takže to bude téma, které určitě přijde na přetřes v nejbližších týdnech.